Dámy a pánové, vítám se u dalšího videa. Tentokrát si dáme Sylase v džungli, jen mám takový blbý tušení, že jsem začal se špatným spelem. Že jsem si věří téměř jistě Ečko, to teda má největší smysl, že jo? Ve všech ohledech, ale tak pokusíme se to tady nějak zvládnout i bez toho jinak. Dámy a pánové, neuvěřitelný, já jsem se podíval, kde začíná enemy jungler. Na botu. Šikovnej, že? Jsem si teďka před chvilkou řekl, že dneska bych se fakt mohl podívat. Jinak, že by to už mohlo být fakt jakože trapný, že se vůbec nekoukám. Jakoby to byla taková slušnost, aspoň jednou za 150 videí se jako podívali začíná, aby jsme věděli. Ale tak hádám, že to stejně nebude zvykem, bohužel, jak se tak znám. No všichni mě známe, že jo, takže. Kam jsem to hodil, to kvečko? Jako, jo, stejně to vyšlo, ale kam jsem to kvečko hodil? Tam někam do křaku, do lesa. No jo, no, co se dá dělat. Co se dá dělat, dámy a pánové. Jinak pamatuju si, když Sylas vyšel, tak tuším, že jsme ho hráli taky v džungli. A to nám teda skoro vůbec nešel. Jo. Já jsem si ho teďka dával jednou, já nevím, myslím minulý týden jsem si ho občas dával v džungli. Nebylo to jakože úplně bad, docela mi to i bavilo. Jsem si ho dával i na topu, ale dneska jsem si řekl, že když už jsme u toho, takže si ho natočíme třeba zase v džungli. Tak, zkusíme si náhodou, tady nebude to ičko. Takový jiný tušení, že by tady mohl být, asi. Teďka zjistíme, už si dává kraba. On stejně vyleze tady o tady, takže já tady jenom tak jako budu. Uvidíme, jestli vyleze. Ečko bych si chtěl určitě nechat. Když zrovna Ečko by musí dělat ty rezisty. No. Dobře, nebudeme si Ečko nechávat. Tak, dáváme. Jsem ani nemusel smajky, jako to je jenom takovej ten zvyk z toho, aby mi to nikdo nevyčořil, žádný loupežník tady. Je tady kamarád. A dokonce použil i to. Kamaráde. Takže bych. Tak, OK. To bychom měli. Vůbec jsem prostě potom jako, tak jako divně otáčel, to jsem nějak nepochopil. Jako ten Urgot včera jsem proti tomu hrál a to je takovej nesmysl, dámy a pánové. Já jsem jako silně teďka fakt doufal, že mu se bude stahovat až pod věž a že mu tady přefršuju a zabijeme ho. Zase otočí týpek. Jsou takový tady manévry do pydle. To je blbost, já on si mě nevšim, on si, počkej. Zase ale neumři, jo, kamaráde. Já na ní asi teďka nedu, i když teďka. Nice, pěkné, good job. Jako včera jsem hrál Renekton, tuším, proti Urgotovi, proti tomuhle reworknutýmu, po tomhle videu si ho možná dáme taky. Zítra bych to tak viděl, nebo pozítří uvidíme. Chci si ho taky vyzkoušet, protože to, co mi tam ten týpek nadával s tím novým Urgotem, to jsem normálně jako, to mi hlava vůbec nebrala, to jsem na to koukal jako blázen. Já jsem měl 3-1, on měl 1-3, už jsem to říkal tuším ve včerejším videu nebo někde, když jsem hrál toho Reneka. To jsem jako, to byl velký guláš jako. Vůbec jsem to nečekal. Jinak jsme jakože pěkně feedy. Neříkám, že ne. No dobře, pěkně feedy 1-0-1, ale tak máme spoustu goldů. Pěkně si nakoupíme, škoda, že nemám ty dva killy, ale tak aspoň jsem jednomu z nich nechal. Byla jak jednomu díky, jednou jsem se dal úplně solo. Komu bych tam v tomhle se nechával toho killa. OK, dám si asi boost might, dáme to takhle, dáme si jednu botu, dáme si jednu kontrolku. To je zase takový to, jak už automaticky klikáte v těch itemech, jak kontrolku máte tady, že jo, jenomže teďka mají Kalistu, tudíž jsem si měl vzít i tohle. Ale vůbec prostě to, pošad nemají Kalistu. To už tam teďka skáče jako automaticky, když jdete, aha. OK, jsem právě myslel, že tam skáče, když máte Kalistu. Nejsem slepej, ne? Nejsem slepej, vidím dobře. Zatím ještě brej. Povíme si za pár let. Tak, co na tom botu, jak to tam vypadá? Ne všichni full? Ten udá, jsem se, že si tam dojdu jenom povyžírat nějaký killy někam a zase nemůžem. Tak, už jenom tak jenom tak jakože nakouknu, jestli náhodou i tady někde se neplácá. Počkej, pojď sem, snížíme si ty pěkný rezisty. A jak to stojí za to pěkně. To dvojitý veško má docela velký cooldown, koukám. Myslím si, že má menší, nevím, zatím, a i na topu. Tak jo, to rád slyším. Jak je na tom Adam? Adam je na tom docela fajn. On tady nemá vrity, aha. Jo, počkej, Adam, je to se tolik úplně... Že vy, no pojď! Ty, on nemá Adam ultu, ona jí má, ale Adam jí... On to stihl, počkej! To má klonfist jako prase tohle. Ale víte co, to dá Adam, ne? To nedá.
Já jsem se úplně lekl, já jsem myslel, že má Adam ultu, protože jsem se díval, když Adam nevyultil. Ale pak mi zase překvapilo, že to, že jo. Ach jaj. Tak to jsem nevychytal, to, jako to jsem v chvíli mohl pošat, no. A jak jsem viděl, že blikla jí, jsem myslel, že Adam je právě jakoby napřed. Jo, a to byla škoda. Nezapneme si jednu potku. Ach jaj. Aha, počkej, já tam zkusím jenom to. Jako, nějak jsem toho Pajka přehlíd a přitom jsem ho musel vidět tady. Je to tak? Asi jsem ho viděl, ale zároveň jsem dělal, že ho nevidím a pak takhle vypadá. Já jsem si říkal, co to Ičko jde dělat, jako, že sebevrák nebo co. On sebevrák není, no, to jenom já jsem trošku mimo. Už vám jde zpátky na botu, co tam máte. Franta Josefa. Tak sátnu to, jak to tam, X49. On znovu umřel, a? Pěkné, aha, na midu. Co tam dělá týpek? Až jsem si z něho nové škytnul. A ještě jsem si k tomu obešel celou zeď. OK. Tomu říkám úspěch. Ach, jaj. Dobře, no co se dá dělat. Mě i zajímalo, musím se potom podat na cooldowny, že bych třeba zjistil, jak používat spely, v jakém pořadí v té džungli. Aby mi ty cooldowny vycházely co nejlíp. Ale co já vím. Těžko říct. Tak pokud najít ten bodko, komu budeme brát ultimátku? Ty u nás jsou ultina je fajn. Pajková, ježišmarja, tam jsou ale pěkný ultimátky, dámy a pánové. Ježiši, budou mít radost, dané máci. Dobře, jenom to ičko to nevyužiju, jakože. Téměř vůbec. Tady můj kontrolku nebude? Myslím, že jo. Tak nevíme. Já bych si chtěl, oni tady nemají bardu? Nebo nám jenom čekaj. Mě tady fakt nemají vardu. A ten mě teďka neviděl týpek, protože to... Cože? A počkej, ona vlastně zůstane na mě. Pravda, my bad. To je pravda. Já jsem zapomněl, že Uriana ulti... Ježiši. Že nemám tu kouli. Že ano, určitě ultimátka asi funguje fakt tak, jenom že... Že to pupne pode mnou. Což mi bohatě stačí, že jo? To je přece jenom, co já bych víc potřeboval. Tak pojď, kluku. Tak toho máme. Mám ho dokonce pošku. Ježiši, to bylo až close normálně. Až jsem, ježiši mera, ta ultina voty. Já jsem si to fakt chvíli myslel. Vůbec mi to nedošlo, že vlastně když jsem doufal, že čistě teoreticky by to mohlo být tak, že bych třeba tam kabilky, tak by to vylkal, což bylo asi hodně broken, že? A asi to tak nefunguje teda. OK, chápu. Přiučíme se z vlastních chyb, všechno v cajku. Hlavně, že to tam umřelo, a jako to Eško, co jsem tam myslel, to byla dobrá clownfiesta, ají, tak rejte. I když toho ty dáš v pohodě, že jo, na level 6, dokud ti to nepůjdete na sus, což by mělo být v cajku. Tak máš kraba i to, a okej. Okay. Fajn, no mi teda možná vezme redko ten týpek. A co ta Orča tam pořád dělá u toho botu, že bych tam zase musel zavítat? Mě jako vůbec nám nevadí, že jo, že to. Že ta Uriana, že se to ultí takhle, protože stejně většinou skočíme do toho fightu, takže to využijeme ještě líp takhle, než kdybych se někam nic kliknul nebo tak. Vidíme, no. Ještě mi napadlo, že by to ultilo tam, kde ona má kulu, to je úplná kravina, že? Takhle asi nad tím uvažovat úplně nebudeme. Ultimátku ji sice nevezmu. Nice, pěkné. To bychom měli. Úplně jak na zavolanou. Všechno vyšlo krásně, i když jako už se tak jakože rozešla, už to vypadlo, že by se to snad i uteče. O kousek. Tak. Jak říkáš, Adam? Nebo jak eboutuješ? Je to de facto na stejné. Dobře, teďka už to vypadá, že damage máme, jak ty vrejky začnou mizet takhle pěkně. A jak je to vždycky fajn. Jak to vypadá na tom topu. Tam je asi týpek teďka úplně no, vysmáte, jako ten Nasus ho sice přefarmil deka. Což taky asi potom nebude úplně fajn. Už letím. To by měl dát, už ho má. Dobrá práce. Už to chvíli teda vypadalo, že kdyby mu dal ještě možná kvěšku, že by to vylej stýloval. Nebude tady náhodou to blučko s tím II? Nebude a nebude tady ještě II? Nebude tady II, OK. Tak kde máme II? Pane II? Ne, tady taky ne, OK. My jsme tady odtaď. Když jako týpek to už jako stáhne a nezapuš. Já to obejdu.
I love this. No, jasný, to je prostě ono, to dvojitý věžko, ještě když to nestojí. Takhle nechápu, že nedali aspoň něco na to dvojitý věžko, že třeba by stálo manu. Protože mi přijde, že takhle, když prostě kdokoliv, kdo se na něj musí dostat, tak je úplně prostě jako to je, nevím, přijde mi, že to je prostě nesmysl. Klidně mi napište do dokumentu, jestli vám to taky přijde jako nesmysl. A i když vlastně to můžeme říct do toho dalšího Urgota, že ho tam aspoň to uvidíte. Když já se vsadím, že i kdyby to bylo sebe víc broken, tady, když to budu točit, tak prostě trafíme. Tak to prostě, no dobře, ne, že by to tak bylo, ale vidím, že by to byla jedna možnost, jak by se to tak mohlo stát. Uvidíme, uvidíme. Tak jdeme si koupit, co si vezmu, ližbinu, nebo pojedeme vystřelovák, nebo pojedeme rotko, nebo pojedeme. Co by se mohli jet ještě? Já pojedu, no morala bychom ještě mohli, ale já asi vezmu normálně vystřelovák, bych byl docela spokojený. By mohlo být fajn. Ty, ještě, že to kvěčko vykáskila úplně někam jinam, jak by možná umřel. Ono jí to trefilo i skrz toho pajka, ale Adam to nepočistit. No, když ten S bude hantit a já si vezmu tu ultinu, tak tam vyčejsuju nějaký ty killy ještě. Ezi, ale musel bys na ně počkat, hele bacha, Adame, jako tady ti skáče ten Ezu. Ezu pezu, a já už letím taky, Adame. Já jsem teda původně chtěl i to, můžu ho smajtnout? Tak. Abych si ho zpomalil? Tak, tak tam napsal ten spojený kvrč. Já jsem se naštěstí na tu akci jako nedíval, jo? Takže bych tě ta kamaráde ještě odultil. Tak jo, když už jsme u toho. Takže že nám ten Pike vypůjčil svůj ultimátní, jsem na něj pyšnej na kamaráda. Je to kámoš. Tak se poznají správní spoluhráči v enemy týmu. Zasila se. Jako teďka mám si fakt docela štěstí, že ty ultimátky tam stojí fakt za to, no. Jo, občas by si člověk řekl, že kdyby měl Silase, nebyli si pěkné Silase, protože má fakt jako tým plných ultimátek jako ne úplně na nic, ale že úplně nevyužijete, tak to není úplně mojčo, no, co si budeme nalhávat a povídat, to bych kecal. Sou. OK, tam padla věž, děláme se na akci Adama. Myslím, že tam udělá nějakou akci a on kdyby mě slyšel, tak tu radši otočí, aby to náhodou nepodělal. Počkejte, na tom botu se něco děje. Aha. Kamarád si zapnul ultinu a já bych ho tady možná i vypnul, i když vypnul. To je takový on-shelf, wow. Možná bych spíš odchytnul toho Eze, jestli půjde. Adam už tam jde, ten S nejde, nebo co? Aha, tak já vezmu jako tohle asi, no. Když ne, je jich tady moc a já nemám. Já jsem se netrefil jsem se, my bad. Opla, to nás trošku už tady rychlo, já si tady jenom půjčím ultimátku, děkuji ti velmi pěkně. Já už tady bejt nechci, jo, já už tady dostávám moc velký damage. Aha. Já jsem ho... Můžu to? Mám ho. Proč ho nešli? Proč se prostě tak báli? Jo, trefil jsem se. I když to podle mě bylo úplně už jako to nevím, jestli ho bylo. Dobře, uznám, že si nemyslím, že ho to mělo chytnout, ale ty hitboxy jsou občas zvláštní, takže nebudeme si stěžovat. To bych dělal jednou, kdyby byl proti nám, že jo, samo sebou, takže když je to takhle, tak je to v cajku. V pořádku, nezlobím se úplně, je to dobré. Fuj, ale bylo to takový zvláštní, jako ten fight tam teďka, co to bylo, takový všichni zmatený. Tak máme vystřelovák, to je krásná práce. To jsem přesně chtěl, vezmu si jednu knížku. Do něčeho dalšího potom, ježiš, opla. Kolik má pořád 45 nebo 40? 40, ok. A jenom jak víme potom. Protože jenom na UFU ho mám každých pár sekund, jo. Ale hele, dívejte se, jak to pošlape, dámy a pánové, jak to pošlape teďka. Budeme na kluky pyšný. Nepřehánět. Opět vím, jak chce ta Urena vyulkit Adama. No, bude ten týpek. Bude. OK. Tak schválně. Nechce někdo jít? Co? Chce někdo dostat čočku? Třeba ten S by mohl jít, ne? Co? Já se nechám možná vyultit. O, já jsem na ně nedošák, to byla ale velká škoda. Pošla, ty tu tankuješ, kamarád. A jít ta. Já si myslím, že si to... To dáš. Nemá ignite, tam. Nemá, ale má ho, dobré.
Nechal jsem se schválně chytnout a vyšlo to, ale jako bylo to takový jako, mohlo to dopadnout líp, no, jako, ale tak, co se dá dělat. Ale rozmyslel jsem si to na poslední chvíli, že to takhle jako klapne. Dopota Orier, děkuji, snaha byla. Když už jsem pochopil, jak se s ní ulti, že to mám vždycky na hlavě, tak to i funguje. Ale zvláštní, že jsem to nevěděl, jsem myslel, že vím spoustu věcí a jak vidím, tak volku vím velký kulový. Jsou, dáme si Magic Pen boty. Dáme si asi Radko, evidentně. A jako docela se divím, tyjo, kolik jsem, no už vlastně teďka neuvidím, kolik jsem na tu Ori udal, ale tam asi nešlo spíš o to, kolik jsem dal, ale jak tam dostali pěkně stát všichni to a dáme, pojď, 4 killy, ne, úplná. Ale stihl aspoň to jednou, to vypadlo, že ho nestihne. Takže aspoň je tak. Jsem si fakt myslel, že to nedá. Kam šli všichni teďka? Jo, na ten bot a na ten je to okej, okej. Já půjdu asi tady s naším Urgotem normálně, i když bych mohl... Jako mohli bychom dát Heruša ještě, nikom žádná. No skoč, kamaráde, děkuji. Tady jen takhle uhnu. Budeš mu dávat ty ze zadu nebo já? A dobré. Jsem, on tady nemá ani vizi, kamarád, asi ne. Vypadá to, že nemá. Tak jo, asi si to vemu, to vám zítá. Já to úplně jako, že nechcu, dobré, většinou teďka. Jako to ičko, co tam dělá u toho botu pořád. Když mi jdeme pushovat ten top. Jakože všichni, jakože kromá dává všichni, jsou prostě u topu. Já zůstanu možná tady normálně. Si myslím, že damage mám obrovský. Uriana semka stejně nejde. Vypustí to Heruša? Mych asi rovnou pustil. Jak máme, jo? Semka jako, že fakt nikdo nejde? Halo? S na botu prostě nic? Já teďka semka nemám verdu, jo, ale... Ale hele, už tam jsou, už tam jsou, už tam jsou. Pěkný, pěkný, dobrý play výdeku, dobrý jajíčko výdeku, pěkná práce. Good job. Jo, já jsem jí nemohl zjít to. A kde takhle plát, ne, aha, to jsem plát někam pojinam. Že bych to přežil, nepřežiju to, okej. Okay. My bad, tohle jsem taká strašně blbě. Já jsem na ní, já jsem myslel, že už ona ten cooldown, Adame. Co tam stalo, to vypadalo, že ještě přežije. Mně se zdálo, že na té Urieně potom už zmizla ta marka toho cooldownu, ale nezmizla, protože mi to pak vyhazoval pořád ten červený text, že nevím co, že prostě ještě nemůžete zasáhnout tam něco. A takže já jsem tam jako šel s tím, že vezmu Urieně ultimátku a hnedka vyultím, protože se mi zdálo, že už na sobě nemá to kolečko točící se, co ukazuje to, že nemůžete vzít tu ultimátku její. A se úplně nestalo, ale tak máme z toho věž, jako umřel jsem, OK, ale tak pozbírali jsme to všechno. Takže vlastně všechno v cajku. Přemýšlím, tyjo, asi toho Morela, že? Jako než bych musel moc přemýšlet, jako teďka vedeme fakt jakože hodně, než je tam bude Drákula. Bych možná taky rovnou vzal. Jak já tom teda bych se chypal, kolik má z takový týpek. Jen tak pro všechnu jistotu. Ten je hodně podstakovaný. Ten je hodně, hodně podstakovaný. A jak pořád je to na sus, že jo, pořád stačí, když plinku bude na lince a pak stejně, no. Yasuo asi nedá, Jinxu možná by si dala 1v1. A to je tak asi všechno. nic jiného by mu asi úplně jakože neklaplo. Nemáš verdu? Já totiž ne. Nerad bych, aby nám to někdo vzal. Takže bych tady jenom přehoupnul. A jich to nemusel celý obcházet. Myslím si, že se narazím do zdi, jak je u mě zvykem. Jak už se nám to povedlo tady před chvilinkou. Ale ale pane II. Pane II, co tam děláte? Já už běžím, jak si zapnu tu ultimátu na týpek. Ty běž doma je tudy, on se na tebe rozběhne, ne co? A tak já budu taky tudy teda. Tak pojď kamarád. Chudák. Tak jo. I když chudák, jako to on musel vědět, že jo, když mu se vkademe. Už to spíš jako je trošku asi trololo týpek, malinko. Tak se na tom jdu, tam to šlape. Všichni feedy jako blázní. Jenom chudák Honza asistová Jinxka. Má CSka, že? On tady všechno zase pobral v QBčku. Že stihnul to, ale aspoň ještě sníst. Takže je to dobré. Tohle já nevím jako. Já ho chytnu, jestli půjde tady, co? Nepůjde? Nemůžu aspoň tu jeho ultinu si vzít?
Jo, musí ještě do fortbázy, aha, tak. Tak to nic. Ahoj, ahoj, já těm takhle hodím jednu tu. Si jako úplně neřekl, nebo že bych si vzal toho, bych si vzal pajka, dáme si pajka třeba. Je nám to jedno, kolik máme vůbec potom cooldown. Tak nevím, jestli se nesadl mi koze správně nebo ne. Stane od té ultimátky, abych náhodou nekecal. Chceme tady být jako tři ve všichni? Nebo ne? Jsem se netrefil. Já jsem ho nezabil. Já jsem ho fakt nezabil. Asi jakože umřu, nechci být jakože strejda si. Jsem dobře přehnal. Já se trošku jakože omluvuju, jo. That bit mistake, mistake, jo a já jsem myslel, že ho trefím a přes ten kamen to vypadalo jakože už tam letím a pak jsem tam neletěl a pak jsem ho tam pořád viděl, že jo, a no jo, no, co se dá dělat. Ach jo. No stejně asi možná. Už stejně si jim pušuje celá báze, jsou. A už tam hnedka běžím. Jenom malý strpení. Že hodně nechal umít, že? A hlavně jsem si trošku myslel teda, že ho zabiju tou ultinou od Pajka, nebo ne zabiju, ale že ho zabiju na ten hit potom. Ale škoda, to jsem teda čekal, že tohle vyjde, pokud je řečeno. Je to adamský hned odprásknou. Ten tady dělá týpek. Se netrefila, to nevadí vůbec. Makila, no vidíš, to už nejsi zaprotící, je to v tajku. Já bych, bacha na ultimátku. Tady bude ultina někde. Tak on poběží tudy, ne, bez tak. Běžel opačnou stranou přesně. Ajajaj. Vás taky jako nezabil jeden, ne? Ok, chápu. Tak jo, můžeme na to se baru naklidně. TP už vlastně nejde zrušit, no. Stejný problém tady měl Adam, když si vzal teleportaci po třech měsících a když byl na topu. Naprotil na boty na V5 nebo něco takového. A začal proti ta. Ono už to vlastně jde zrušit. A, tak si to tam uží. No přijde to jako taková jednohubka úplná. A bude docela funny, no, neříkám nic. Za to už je hodně dlouho, že? To už je několik. To je několik měsíců už. To už bude vlastně více jak půl roku asi, ne? O, půl. Já teďka nevím, ten čas tak rychle běží, že já už jsem z toho zmatený. Chcete maxovat si vůbec Ečko, nebudu mít Včko. Jsem tak jako spontánně začal maxovat to Ečko. Ale nemyslím si, že se maxuje dojít Včko, ne, podle mě. Aj. Že bych to až takhle poslunil. Tak je to jedno. Já jsem zase narazil do zdi. Ahoj kamarád. Štěj. Tak. To bychom měli. Jedna predikce, která přiznávám, predikce být vůbec neměla, prostě jsem se netrefil, ale to nevadí. Ostatní by řekli, jo, ta predikce, viděli jste to? Ne, neviděli, protože tohle predikce nebyla, jenom jsem to myslel. Ale stačilo to. Co je? Bych jenom chtěl, jestli se můžu dohýlovat, Orčo, jsem se chtěl, jenom dohýlovat. Nic jiného jsem jakože nechtěl, ale OK. A vždycky člověk potěší, když něco mysne, ale ten člověk mu tam skočí. A v tu chvíli prostě jasný, máte občas predikce, jakože fakt predikce, že jo, jakože, ale pak, možná stačí ty minioni, kdyby se stihnula. Škoda, že zmizel ten inhib na tom topu teďka, teda zmizel, že se objevil. Jinak by asi, no, udefovali by to asi tak či onak. Ale nevadí, tak jo, dáme si Morela, možná si vezmu stopočky, jen tak jakože, tak aby se neřeklo úplně. A jdeme tam znova. To bylo, jak to říct, slušně zajímavé. Já už to potom nesledoval, jsem tady sledoval moje predikty a to taky jak mi nějak stačilo. Už si dám ještě draka asi, když už jsme u toho. A počkat, medika vlastně nám je toho, na Baronicona. Všichni umřeli. Hauli mouli makaroni, jak se to stalo? Úplně jednoduše, já jsem tam naskočila nějaká opica. A všichni ostatní následovali. Takže, tak se to stalo, ano. Taky pěkná verda dáme, ano, no ano. Tak, jedeme dál. Jako blbý je, že oni, jakože já si teďka nechci dělat moc zrandu, jo. A že by to teďka zahráli fakt dobře, jak to můžu normálně ukončit možná. Za 10 minut, kdyby se to stalo. Jajc, to jsem neskych trošku. Můžeme ten top normálně vzít.
Tak to úplně nepřeháníme. Tohle bych jakože fakt. Já teďka nic nemám. Čekejte, Verčali potřebuje trošku pomoc. Tak to ani nemusíme. To se netrefilo teďka vůbec. OK, nevadí. Můžeme to už... Nemůžeme to pustit už. Tak už můžeme? Sláva. Děkujeme větě. Už jsem se nové bát, tak dlouho tady budu takhle provokovat. Až to otočí, no to by bylo fakt jako, to by bylo fakt jako, že ultimátně blbý. A mohl jsem si dát ty stopoši, který jsem si koupil přesně kvůli tomuhle. A stejně jsem na ně zapomněl. Takže... Ach jo, to je materiál. No. A to, že jsem měl takový pěkný kedáčku, tak jsme ho dokázali zmrt asi docela dobře, jakože to se nám fakt povedlo. Asi můžu klidně takhle. Tak podíváme se na rody, podíváme se na graficury. Když se nám to trošku načte teda. Aha, minus, než bych se divil. Tak, grafy vypadaly takhle, rody jsme měli takhle. Doufám, dámy a pánové, že se vám video líbilo. Uvidíme se příště, mějte se pěkně zítra a čau.